českých Velenicích v amfiteátru u Safíru letos již po třetí oslavili příchod letních prázdnin akcí pro děti, teenagery i dospělé Hurá prázdniny začínají. Na všechny zde čekal bohatý doprovodný program. Máme tu ptupinovou show, ale mimo jiné máme od EGD skákací hrad Pučenej, potom tamhle za náma je aquazorbing, plus tady máme hromadu stánků s občerstvením, s cukrovou vatou, takže myslím si, že si tu přijdou všichni na své. Nechyběly ani trdelníky a oblíbené malování na obličej. Celou akci zahájilo se svým představením na kouzelném paloučku divadlo pro děti Loudadlo. A je to představení běžně v divadle s černým divadlem, tady je to teda bez černého divadla, ale i tak tam máme soutěž i pro děti a hrajeme s velkýma loutkama. Loutkové divadlo Loudadlo také dlouhá léta provozuje televizi show pro děti, na které vyrostlo již několik generací a tak si jejich představení užili i dospělí, kteří se na chvíli mohli vrátit do dětských let. Jmenuje se to Studio Kamarád, postavičky většina dětí a myslím, že i dospělých už je znají, protože je jim víc než 35, už skoro 40 let. A děláme, naše parta je dělá přes 20 let a jmenují se Ju a Hele a samozřejmě k ním patří všichni obyvatelé kouzelného paloučku na té Studio Kamarád. Na první prázdninový den se vydařilo počasí, bylo teplé a slunečné odpoledne a děti i dospělí si užívali vydařenou akci. Po pohádce pro děti nastoupila na stage první kapela a to Lucky Bruce Prachatic. My říkáme, že hrajeme takový rock crossover. Někdy to je pop rock, někdy to je trošku punk rock, někdy to je možná hard rock, ale většinou se to točí okolo toho roku. Kapela Lucky Brew, vyznačující se českými texty a energickým projevem, hrála v Českých Velenicích poprvé. Nejblíže odtud si zahráli v Suchdole nad Lužnicí. Letos oslaví kulaté narozeniny. Hrajeme už 10 let, letos to bude v prosinci 10 let od našeho prvního koncertu, ale tohle to není úplně původní složení kapely. My jsme se před 3 lety obnovili, takže s klukama hrajeme takhle v tomhle složení 3 roky. Na této oblíbené akci se opět sešlo spoustu obyvatel Českých Velenic. Program pokračoval ještě koncertem kapely Four Johns a volnou zábavou. Všichni návštěvníci se mohou v druhé polovině prázdnin těšit na další koncerty. Jinak bych teda ještě chtěl všechny pozvat na tu naší největší akci tady v Českých Velenicích, což je hudební víkend, který bude letos od 3. do 6. srpna. Tady zase na amfiteátru u Safíru. No a můžeme se těšit ve čtvrtek na divadlo, pátek třeba ta největší topovka Atmo Music, v sobotu Hudba Praha a v neděli pro naše starší budou dechovky a mimo jiné budeme končit Valdolfínkou.